A kurva. Díky teda, jmenuji další věda a dneska jsem tady s... Já tady zase s nikým nejsem. Dneska jsme tady z videa, na který čekáme 4 měsíce. A je to z naší série, ve které prohlížíme, co nám YouTube navrhne, OK? Okay. Tady to video jsem naposledy točil asi před 4 měsícema. Zapomenutá série. Kromě tohleto video točím hnedka potom, co jsme dotočili to video s Dazerem. Proto jsem vzal Dazera a odkopnul jsem ho. Nejdám si srandu, prostě mám rád tuhle tu mikinu a proto tady vlastně vypadám úplně stejně jako tamtom videu. A ta mikina není mokrá z toho, jak jsme prskali, ale z toho, že jsem si právě vzal ze sušáku a ještě furt není suchá. Já mám prostě rád, tak mám pouto, a pěkně to studí. A dneska se tady podíváme na to, co nám YouTube navrhuje a budeme to dělat právě podle vašich komentářů, který vy se mi napsali. Psali se tam strašně moc frází. Momentální chvíle je tam něco přes 1000 komentářů. Děkuju moc za to, že jste se do toho zapojili. Dnešní době to natáčení je fakt fuška. Pokud byste chtěli další takovýhle video, určitě pojďte dát like, pojďte sem zkusit hypnout takový 2500 lajků a další díl vás určitě nemine. A do komentářů mi napište, jaká je vaše nejoblíbenější série, popřípadě video na mém kanále. A já se pokusím ho do příště, prostě mi dokáže určit, kde příště, jako kdy příště je, jako. A? Tak já myslím, že to chceme už hodně dlouho. Máme tady několik frází, počkej, máme tady prostě tady máme hodně a jdeme se kouknout na ty fráze. První fráze, která tady je, tem je. Dobře, že zapíšeme matem. Matem není vůbec nic, matem je úplný hovno. Prostě ho nikdo nemá rád. To není novinka. Dazer chce, nebo Dazer potřebuje? Co Dazer chce? Pověz mi, Dazer chce, nechce, nic. Já to vidím tak, že asi 90% věcí mi vůbec nenajde. Ne. Co se mi teda psali? Dazer potřebuje. Dazer by hlavně potřeboval nový intro, který mu macko. Oj, ta krajta. Myslíte, že bude vypadat cool, když si dám ještě jedny sluchátka? Bude vypadat jako Jirka Král, počkej. Vypadám jak exot. A myslím, že jsou rybičku. Ona neměla otázku, ona byla postižená. Jak poznat, že se mu líbím? Hele, na to mám úplně jednoduchý trik, dobře? Poslouchej mě. Pokud místo toho, aby hrál Fortnite... Je, já se bojím, že se to převrne. Moc, já se to fakt bojím. Tak pojede za tebou, jo, tak. To je ten pravý. Ne, že tam není napsáno, že se jí líbím. Ne, já to pomyslet nebudu. Fake easy. Vypadám na člověka, co se vyzná v botech. Jestli si odpověděl jo, tak si odpověděl špatně, že se líbím klukovi. Bum, bum. Všichni tady budou řešit postranný vztahy. Všichni tady budou řešit vztahy. Buďte jako já, mějte Anču Dlaňovou. Já poznám psychopata. Jak poznat fake iPhone? Že mě miluje. Neřeš vztahy. Fake. Jak poznat lháře? Já nikdy neužiju. Ne, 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 co blbneš? To je hajzlu. Napíšeme, jsem, ale lesba tady není. Jsem optimista, to jsme rádi. Jsem tvoje máma. Ne, ne. Co to najde pod jsem tvoje máma? Tvoje máma jokes. Chceš mi říct, že když někdo, nějaká mamina si řekne, tak já vyhledám tomu synovi, že jsem tvoje máma. A vedej your mama jokes. To asi, to asi nebude správně. Ne, to nebude správně. Jsem rybář, dobře, tak Majková písnička. Jsem gamer, jsem těhotná. Fuck. Tak to je v piču. Proč je nám tak tmavo? Čo ti jebe, Miško? Hned se na to líp kouká, no vidíš. Jsem těhotná, tak pojď, co to najde. Jsem těhotná, oznámení manželovi, že jsem... Kamo, to je strašně ne, to je moc dlouhý. Já to chci vidět, co na to řekne. Nebys tak řekne. O kurva! Nebo jako, tak bych to aspoň udělal já. Ahoj. Máš velice rád tento styl dárku, tak tedy z dehoma zavedu tě na pár míst, které tě vždy odkáže na další. Fuck. To je můj člověk, já bych ten tou hlavou rozbil. Jsem. Proč mi to teďka hledá, už jsem těhotná jako tak vysoko? Počkat, jsem těhotná, prank, jsem těhotná. Proč mi to hledá už tak? Jsem těhotná, já nejsem těhotnej, jsem máma. Uvodím ti kakao. Já jsem gay, já jsem taky popelář. Ne, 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 že nějaká písně. Já se fakt cítím blbě. Víte, jak je pohoršující, že ty děti to tačí líp než já a ne, a má to 5000 dislikeů. Musím vás pochválit. U posledního dílu, já jsem chtěl dát dislike, ale nebyl jsem přihlášený jednomu vlastně jedné škole, která dělala nějaký parody na myšové šílenosti. Když tady tam já přišel, bylo tam 180 dislikeů. Teď jich tam je to přes 500. Lidi, jste takový zmrdí. Ale já vás mám rád, srdíčko pro vás, netopírci moji. Proč to řešíme? Taky nevím, proč řeším takový hovna v těch videích. Proč já se točím na YouTube? Já si tady udělám loading tlačítko. Proč to mají kluci lepší? A to jako v čem? Čem to mají kluci lepší? Počkej, tak to mě zajímá. Proč to mají kluci... Stay cool. Tohle tak poslouchej. Tohle video mě přiměla udělat kotletka. Takže proč to mají kluci le... Stay cool. Já tě parovala. Dnes... No
dobře, no. Ale je fakt jako zajímavý to, že holky, prostě, proč to mají holky lepší, má víc views, než proč to mají kluci lepší. A? Mám to dokonce i víc lajků. A spadl mi YouTube. Ne. Dobře, budeme vyhrávat na popelářích. Moon je R. Jo. A já jsem Moonstrifer. Pan Bobr. Vy se děje bobře a ty chuju bobře. Chudák. Moon je Rus, fakt. Proč to našlo as? Proč? Píš. Moon je gay. Co to najde? Jsem gay. Ne, já jsem se zase pojel na jeden moment jako v posledním videu, počkej. Dneska tu máme velice speciální video, protože dneska to je boyfriend tag s mojí drahou polovičkou. Nesnáší, když, dobře, nesnáším, když se zaseknu pod kořenem. Já to taky nemám rád, když se furt zasekám pod tím posraným kořenem. Je nad její síly, je ne v kořenech stromu, dostat se ven, je nad její síly. Ano. Ne, prosím. Paní Zdena je stále kořenovým vězněm, marně jí hledají kamarádi. Ano. Best herec ever. Jano. Jano. Hej Jano, kde seš? Halo mi blue screen, Jano. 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 Aha, se jmenuje Zdena. Proč jí říkali Jano? S ním marně jí hledají kamarádi. Jano. Co? Odskočit jste si nemohl, takže zahřívala mi teplá moč. Zdeničko, Zdeničko, proč jsem se na to koukal? Kéž bych mohla vrátit čas, kéž bych mohla... Ty věty, zlá slova. To je asi nějaká písnička, dobře. Všichni vím, jak mám moc rád písničky. Miluju je. Proč jsem zase tak přesvětlený? Kéž by se stal zázrak. No to teda. Třeba, že bych dal už 100 000, hm? Kéž bys byla tlus... To si někdo přeje? Fakt? Kéž bys byla větší. Kéž bys byla tlus, to mě zajímá. Je a rozhubl. Dobře, to bude asi nějaký film. Okay. Dobrý, absolutně netuším, co to je, ale něco to prostě bude. A mám rád vůni tvý kůže. Já taky, miluju, Dejzer taky. Všechno, všichni máme rádi. Mám rád. Machine error, tady něco. Mám rád vlaky. Mám rád vlaky, ukáž. Vláčky, je. Je tu gay. Mám rád vlaky. Upekl jsem ti koláč. Páni, jakou příchuť? Koláčovou příchuť. Yeah! To bylo dobrý, asi mi líbilo. Ještě nějaký inteligentní video, co jsem našel. Bože, teď to video je vící taková sr... Ale vy to chcete. Nemám. Vás teda nemám na to čas, nemám zájem, nemám náru, nemám čas, nemám pro tebe lék, nemám co jít, jsem vegan. Nemám kamarády, já taky ne, v pohodě. Počkej, nemám kamarády. Ono to najde moje video. Ono to najde moje video. Já jsem fej. Kámo, víš co nejc, jakože paradox, otevři si tohleto video. Jo. Nemáš kamarády, ale aspoň máš money. To neznamená, že nemám kamarády, fakt. Nějak jsem to zakecat musel, protože nemám kamarády teď. YouTubeři jsou L. No jasně, to najde moje video. Šťaby ne, protože já jsem fej. Kámo, co to bylo? Tvrdí jsou ilumináti, sráči, chytří. Tak to určitě. Mhm, chytří. Tak ukáž. Co říkáte na to, že chce Evropská unie zavést povinnou výuku arabských číslic? Výborný, arabský číslice přece známe už od pradávna, učili nás to ještě za komunistů, tak jako souhlasím, jaký jiný byste se chtěli učit, jo? Čikulka. Že je kašlu a že jako nevím, pro mě to je docela kravina, protože my to k ničemu nepotřebujeme, když strach vezmeze. Denčo, proč? Až se mi z tebe tričko zmokřelo. Bože, Denčo, ne. To si neřekla. Já ti na tom světě nechci bejt. Kde koupit Paysafe card, Bora, co je Bora? To byla asi nějaká droga, ne? No a vždycky, to jsou nějaké drogy, furt. Supreme, Sliz, Popsocket, LPS, Bitcoin, GTA 5, fajn. Pohodě. Nevím, proč to hledají na YouTube? Proč to nevyhrávají na Google? Prostě si to zadaj a věřím to. Už jsi? Ne, nebudeme si perverzní, ne. Už jsi tady měl být 4 minuty, ukáž? Yeah! Už jste tady měli mi 4 minuty, Dimagore! Ne, počkej, ještě jednu. Jaj, už jste tady měli mi 4 minuty, Dimagore! Jo, líto. To je chudá, tam čeká už 4 minuty navíc. Počkej, děj zařvi. Moc vás obdivuji. Dělej zařvi! Ne, já miluji tady tu pohádku. Bože, Šrek je tak super. Poslední nebo ukazu srdíčka nějak, se ze mě stává trošku. Stop, žádný haty. Ne, koukej. Ne, podívej, kde se to rozmazalo. Ne, to bylo chyťa pícho, on je rozmaz. Proč je Multipla tak skvělá? Od kdy je Multipla skvělá? Mně se to auto tak Multipla? To byla rána přímo do srdíčka. Ale, ne, to je do sebe. Našel jsem nejzdravý nový auto. Prosím, že je to už hrozně starý tohleto. 9000 liber za to chcou! To bych nedal ani korunu. Ani zadarmo bych to nechtěl, aby se v tom bál jezdit. Co kdybych? Kom se brání, co kdybych tě oprcal? To by mě nějaký zajímalo. Kdybych tě oprcal, ukáž.
Proč to nebylo v trendech, to je tak dokonalý. Tak jo, mě za chvilku končí záznam, takže mám tak asi půl minuty na to, aby to zakončilo, že pokud jsem tady to vedli, byl všem za palec nahoru, zrovna potíš si celé kůl, natočíme další díl, já se mnou potíš důležitý věr a čus! Ahočky, ahočky, ahočky.